Adame, co říkáš za tím začátku přípravy, soustředění? No tak teď jsme měli teprve první trénink, tam byl takový rozjížděcí, jenom jsme hráli báčku a fotbal, rozběhávali jsme se, spíš dobře protáhli a odpoledne asi už to začne být ostřejší, no trošku. Ty jsi vlastně volno žádný neměl, pokud se nepletu? Měl jsem týden zhruba, asi 8 dní po tom zápase, ještě jsme šli do Boleslavy hrát a teďkom to 8 dní to bylo. Stačilo? No, tak stačilo, nestačilo, já jsem rád, že tady můžu být, takže mi to muselo stačit. Ale jako snažil jsem se odpočinout, jenom třeba si zajít na tenis nebo lehce do posilovny, nic jsem moc nedělal, spíš odpočinout. A jaký je plán vlastně toho soustředění, co vás tady čeká? No, tak dopolední fáze by měla být na hřišti, já nevím, jestli bude herní, něco určitě s balonem a odpoledne bychom měli mít posilovnu a terén, výběh odpoledne, k večeru určitě bazán. Jak to bereš tuhle tu šanci, že jsi tady na soustředění, protože ty jsi před časem, je to asi rok, dva, jsi přišel, rovnou si zakotvil v Ačku, pak si se vlastně vytratil, šel si do Bčka. Bereš to jako šanci dostat se znova do základu, do Ačka? Určitě, no tak do základu to nevím, určitě se chci dostat, zůstat v tom týmu, no ta příprava na to, abych dostal jsem tu šanci, tak doufám, že ji využiju a sice jsem tady byl, teď jsem byl rok v Bčku a doufám, že teď to jaro jsem trochu docela povedlo, že ty góly nějaký byly a proto jsem šanci dostal a věřím, že jich chytnu do počasí, no.